Vítejte u dnešního večerního vlogu Men's Down Show. A... Tohle je náš první vlog na předměstí Frýdku Místku. Ano. A tady v tomhle vlogu bychom vám chtěli říct několik věcí. Za prvé gratulace a velký dík za to, že jste nám dali 7 odběrů. A 220 slednutí na prvním videu, ano. což potěšilo. Druhá věc je, že se vám omlouváme za to, že jsme teďka netočili týden videa kvůli toho, že neměli jsme čas vůbec, byl fotbal a tak, takže vůbec jsme neměli čas a o víkendu to doženem, takže no, zítra... taky bylo špatné počasí, takže naše venkovní studio nějak nefungovalo. A zítra natočíme challenge number 2 a v tom to budou syrové vajíčka s pepřem. Pepřem, ano, bude to hnus, jako ptačí trus. Ano, ano. A taky bych vás chtěl pobízet k tomu, abyste napsali na YouTube nebo na Facebooky, na můj Marek Pelikán nebo na David Hradil, jakože nějaké návrhy na to, co můžeme dál dělat, protože autobus, takže nebude slyšet. Taky nemáme tak velkou hlavu, aby jsme furt vymýšleli nové věci a vy budete mít určitě lepší nápady. Ale hlavně bych vás chtěl poprosit o to, abyste tam nedávali takové ty sračky, ať pijem chcanky a takové... Ovnažerem, ano. hnus, no. To jako bych fakt neudělal a ještě bych vás... no, nic. Takže tohle je zhruba pro dnešek všechno. Ano, Těšte se na zítřejší challenge. Tohle dneska ještě bude na YouTube kolem 11, 12. Ano, možná zítra ráno, protože nevím, jestli budu stíhat zítra škola, fotbalový turnaj. A jo, a taky bych vás chtěl poprosit, abyste nám dali ještě odběr, protože za ty 3 kliky vám ruka neupadne. Jo, takže YouTube, Men's Down Show, odběr. Ano. Je tam těžké něco. Tak díky a mějte se, dobrou noc. Mějte se.